Nazdar, čau, ahoj, vítám vás u dalšího dílu Vzestupu, tentokrát ve znamení první zápas. Tady v tom díle Vzestupu nebude moc fitka, vlastně žádný fitko, tady ten díl je zaměřený vyloženě na rugby, protože tady ten týden na fitko to úplně nevycházelo, už kvůli tomu loktu, chtěl jsem ho trošičku jako šetřit, nechtěl jsem ho hned odtavit, už se to trošičku zlepšuje, furt teda to bolí jakoby, furt není 100%, ale už jako je to lepší, ale nechci ho hned odvařit ve fitku, takže s fitkem jsem teďka trošku šetřil. V pondělí jsem byl někde jinde místo fitka, to se dozvíte za chvilku ve videu. V úterý byl klasický trénink rugby, ve středu jsem si dal takový lehoulinký kardio, prostě nic extra. Ve čtvrtek další trénink rugby a teďka v pátek si dávám zase klídek a relax, aby ta ruka se nějak fakt nedostala pořádně na prdel, aby fakt byla připravená na zítra nebo na neděli, protože další zápas, jako teďka každý víkend, takže chci, aby ta ruka byla 100%, hlavně na to rugby, takže fitko se teďka trošičku upozadilo, byť ale samozřejmě nás teďka čeká, co se fitka týče a mýho tréninkového plánu a hlavně jídelníčku a všeho tohohle, teďka nastal velký zvrat, ještě teďka řeším, jak přesně to bude vypadat a co všechno z toho bude, detaily se asi dozvíte na konci tohohle z toho videa, co přesně plánuju a nebo co už jsem naplánoval, co už je rozjetý, ale ještě tam jsou možná nějaký drobnosti, které by byly fakt velký, když se povedou, ale to ještě není domluvený, není to potvrzený, takže to zatím nebudu předbíhat, o tom si pokecáme na konci tohohle videa. Každopádně asi to začneme prvním zápasem proti Liberci. Vrhneme se asi na to, dáme si tady záznamy ze zápasového dne a potom si zase něco popovídáme, takže pojďme na to! Takže dámy a pánové, je to tady, máme tady den zápasu, já se na něj právě chystám. Loket mám nějakým způsobem fixnutý, tak doufáme, že to bude stačit na to, abych odehrál aspoň trošku kvalitní výkon. Bude to první zápas po, no nevím od kdy mého úplně posledního zápasu, ale ve Spartě je to víc jak po 10 letech, takže to bude velká jízda, byť jenom za B tým, ale určitě se na to těším. Jdeme na to, já jsem odhodlaný, namotivovaný, takže se vám ozvu potom, jak dopad zápas. Držte palce. Os! Co jsme? Vítězství! Takže jo, první zápas dopadl celkově pro tým nejlépe jak mohl, výhra 64-5, takže naprostá spokojenost. Co se týče mýho osobního úspěchu, tak tam už je to trošičku horší. Zjistil jsem, že ta fíza, nebo já jsem to věděl, ta fíza není úplně na optimální úrovni, fakt jsem měl co dělat, odehrál jsem 60 minut z 80, hraje se 2x40, první poločas celý, po poločase jsem si šel na chviličku odpočinout a pak jsem tam šel ještě na posledních 20 minut plus minus, takže uběhaných 60 minut. Jsem na jednu stranu na sebe pyšnej, že jsem dokázal po dlouhé době fakt jako ve velkém tempu
v rámci možností ve velkém tempu odehrát a udejchat 60 minut, ale je tam fakt co zlepšovat, co se týče mý fyzičky, takže na tom teďka určitě začínám pracovat. K tomu se i pojí to, co teďka jsem zřídil, takový projekt, nebo jak to říct, ne projekt, ale prostě jsem udělal další krok k tomu, aby tady ten vzestup šel ještě vejš, o tom se povíme až na konci. Každopádně taky kvůli tomu lokti, nevymlouvám se na to, ale kvůli tomu loktu jsem šel do hodně akcí, tak na 70%, 75%, prostě limitovalo mě to. Věděl jsem, že nemůžu jít naplno prostě tou stranou a ono si během toho zápasu nemůžete vybrat, narazím pravou, narazím levou, narazím tou pravou, protože levá mě bolí, to prostě nejde, jo. A když jsem prostě viděl, že tam musím nalítnout přes levou stranu, tak jsem prostě trošku ubrzdil. Doufám, že teďka do tohohle víkendu už to bude lepší, nějak líp se to zatejpuje. Říkám, ten loket už bolí trošku míň, ale furt to není 100%, takže doufám, že to bude lepší. Měl jsem tam pár světlých okamžiků, pár dobrých nárazů, ale jak říkám, šel jsem do toho na 70%. Ke konci zápasu jsem tam měl jednu, kdy jsem mohl projít možná trošku dál, nejeli až do brankový čáry, ale říkám, kvůli tomu loktu nalít jsem tam pomalejc a prostě mě sundali. Byť tam byl prostor a myslím si, že bych prošel, kdybych tam nalítnul ve 100%. Ale říkám, nevymluvám se na to, určitě mám co zlepšovat, takže to fakt není výmluva, že bolí mě loket, proto jsem byl horší, ne, mám špatnou fízu a mám ještě co zlepšovat. Každopádně proběhlo tady nějaký na tréninku minule nějaký slova, že bych v sobotu nastoupil aspoň na lavičku za Ačko Extraliga proti Slavii. To si nejsem úplně jistý, že asi spíš ne, já jsem to teda dneska ještě, jsem se neptal trenéra, jestli to jako myslel úplně vážně, nebo jestli jako to platí nebo ne. Co zatím je pro mě priorita teďka, tak je to Bčko, byť samozřejmě moje cesta je do Ačka, do Extraligy, ale vím, že bych to prostě tou fízou a vším prostě mám fakt co zlepšovat. Nebudu si tady kásat, jak ty vole jsem nějaký mistr světa a moleta, ty vole, že mám být v Ačku, ne. Moje místo je teďka v Bčku a právě teď na tom pracuju, abych moje místo bylo v tom Ačku v Extralize. Takže pro mě teďka hlava směřuje hlavně na pro mě osobně směřuje hlava na neděli, kdy mám tým za Bčko proti Českým Budějovicím. Budu určitě rád, když budete zase fandit, asi tam nikdo nepojedete, ale od příštího týdne už hrajeme v Praze a poblíž, takže kdybyste někdo chtěl dorazit na zápas, budeme jedině rádi. Každopádně já jsem fokuslej na neděli, ale samozřejmě celkově jako naší Spartě jsem hodně fokuslej na sobotu, na zítřek, kdy hrajeme se Slaví, velké derby, velice důležitý, extrémně jeden z nejdůležitějších zápasů sezóny pro nás, takže je potřeba vyhrát a porazit ty tak, abych nemusel dávat cenzuru, tak budu mlčet. Každopádně sobota, Ačko, Sparta, Slavie. Fanděte kurva, protože je to velice důležitý zápas a v neděli můj osobní fokus proti Českým Budějovicím za Bčko, další důležitý zápas. Každopádně tohle to teda proběhlo teďka v neděli a v pondělí teda místo tréninku jsem navštívil někoho trošku jiného, ukážeme si teďka koho a hned potom tam dám asi záběry z úterka na tréninku, když jsem měl na trénink v úterý rugby, protože necítil jsem se úplně ok a myslím si, že tahleta message, kterou jsem vám tam nahrál, hodně lidem může pomoct, protože si myslím, že dost lidí má přesně tady ty stavy, co jsem měl já před tím tréninkem, tak vám ukážu, jak jsem se s ním popasoval, co jsem udělal a jak jsem se pak cítil, takže pojďme se na další část videí a pak už si povíme závěrem jen pár slov. Tak, máme tady úterý, 2 dny po prvním zápase, nebo druhý den po prvním zápase. Dneska mě čeká trénink rugby a upřímně vůbec se mi nechce, nebo ne, jakože se mi nechce na to rugby, ale jsem úplně vyčerpaný, převážně jako z práce, ne úplně jako kvůli tomu zápasu, ale bylo to náročný dneska. Jsem hrozně vyřízený a unavený a opravdu se mi dneska nic nechce. A tohleto vám točím právě proto, abyste věděli i
protože věřím, že se vám to několikrát stane, rozhodnete se jít do fitka, začít cvičit a fakt si držet jako disciplínu, ale pak samozřejmě nastane někdy den, kdy se vám nebude chtít, budete unavený, nebude se vám chtít nic dělat, budete v podstatě líný a takovéhle věci. Tak vám chci ukázat, že je důležitý to překonat a jít. Já samozřejmě dneska na ten trénink jdu, i přes tu velkou nechuť cokoliv dělat, a potom vám dám vědět, jak se cítím po tom tréninku a jak se ve mně změní ty pocity a jak to probíhá, protože věřím, že spousta z vás se potkala s dnem, kdy se mu nechtělo nic dělat a tak si řekli, tak prostě si dám den volna, teď se nic nestane, ale to je právě to, co hrozně narušuje vaši disciplínu, a ta disciplína je v tom vzestupu a v tom udělat nějaký progres, to nejdůležitější. Takže já se jdu připravit, jdu se pořádně nažrát, ať mám energii, a dáme si za chviličku vědět, jak se cítím po tréninku a co mi přineslo to, že i přes tu chuť jsem do toho šel. Tak jdeme na to. Tak, já jsem na místě, jdu na to, dal jsem si Red Bull, snad mě trošku nakopne, jenom takhle v rychlosti vsuvka. Já jsem po cestě potkal, nebo viděl jsem někde z auta po cestě bandu nějakých asi pěti kluků, který jako měli flašku vodky nebo čeho prostě a chlastali tam na lavice, takový ty rádoby gangstři, víš co, cigárka u huby, vodka, tohle, bla bla bla. A ty vole, strašně mě to něco nabíjí, protože si pak uvědomím, že vlastně nejsem takováhle troska, co jsem byl. Měl jsem svoje dřív, o tom je celý tady ten kontext. Každopádně to mě strašně žene dopředu, je to hrozný motor pro mě, takže vlastně děkuju za tady ty lidi, že je potkávám, protože mě to strašně nabíjí a je to pro mě extrémní hnací motor toho, že jedu dál a vzestup. Jdeme na to. Tak, máme po tréninku a musím říct, že fakt to stojí za to, jak se mi hrozně nechtělo. Nevím, jestli pomohl ten Red Bull, což si nemyslím, to asi za stolik neudělá, mě to teda nikdy nic moc neudělá, ale fakt jsem se cítil dobře, odtrénoval jsem dobře, loket každopádně, update lokte. Není to 100%, no, není to 100%, snad se to zlepší do víkendu, protože víkend bude možná trošku náročný. Nechci teďka ještě v této části videa předbíhat, ale ve čtvrtek mě čeká další trénink rugby a tam se uvidí, jak to teda bude příští víkend, nebo teďka tenhle víkend. Uvidíme, to se když tak řekneme v ten čtvrtek, protože nechci teďka předbíhat, nevím přesně, jak to bude. Každopádně na tréninku jsem se cítil dobře, byl jsem svěží, měli jsme atletiku, běhali jsme chvilku, takže ty vole, to jsem blil, protože já to nemám rád, jen tak běhat, nevadí mi běhat na tréninku jako při nácviku akcí s míčem, tohle jako trénovat rugby a u toho běhat mi nevadí absolutně, ale prostě nemám rád od malička, nikdy jsem to neměl rád, prostě běhání jen tak, jo, třeba prostě sem tam, nebo kolem dokola, jo, a prostě jen tak běhat bezmyšlenkovitě, prostě atletika, nebaví mě to, baví mě běhat při něčem smysluplným a ne jen tak běhat. Samozřejmě ono běhání samo o sobě je smysluplný, ale asi víte, jak to myslím. Takže trénink byl docela náročný, máme teďka 9:30, já jsem dorazil domů, jdu hned spát, protože spánek je jeden z nejdůležitějších věcí, které se teďka snažím nějakým způsobem pilovat, snažím se chodit spát už dřív, chodil jsem většinou spát o půlnoci, spal jsem něco přes 5 hodin a teďka se snažím trošku začít makat na tom spánku, protože strava a spánek je pro mě to nejhorší. Takže jdu teďka domů z tréninku, možná si do sebe kopnu ještě nějaký protein a půjdu spát. A zítra mě čeká fitko, je středa. A asi si dám jenom třeba rotoped, nějaký vesla, nějakou takový kardio lehčí, rotoped, veslíčka a půjdu do sauny asi tak bych viděl zítřek, protože
V pondělí jsem nebyl na tréninku, to co jste viděli před chvilkou na tetování, tak to jsem byl v pondělí, takže v pondělí jsem neměl fitko. V úterý dneska bylo rugby, zítra mě čeká teda tam si lehčí kardio. Ve čtvrtek zase trénink rugby a v pátek asi nejspíš taky trénink rugby, to se rozhodne ve čtvrtek. Ve čtvrtek se rozhodne, jestli půjdu v pátek do fitka nebo na rugby. Já každopádně pro dnešek jdu spát, díky, že jste v tom se mnou a závěrečná message, když se vám prostě nechce, nemáte sílu, energii, nechce se vám na ten trénink nebo do fitka, kamkoliv, prostě běžte. Prostě běžte a po chvilce, co začnete, tak se to navalí do vás a budete fakt pak po tréninku, budete spokojení, že jste tam šli. Já mám fakt za sebe dobrý pocit, že i přesto jsem šel, takže v tomhle je to fakt super, doufám, že hodně pomůže vám, co se někdy nebude chtít, tak si třeba na tyhle slova vzpomenete a řeknete si, tak uvidíme, jestli z toho budu mít dobrý pocit. A já vám garantuju, že na 99% ten dobrý pocit ze sebe mít pak budete. Jedeme dál, čekají nás velké věci a možná dřív, než jsem si myslel. Tolik tedy asi všechno pro tenhle ten díl vzestupu ze zápasového dílu. Tady ta poslední message je prostě přesně to, co jsem tam říkal. Pokud se vám někdy nechce, jste unavený, nemáte náladu, tohle, prostě běžte. Prostě to překousněte, běžte, ono se to zlomí a budete fakt ze sebe mít úžasný pocit, ještě lepší, než když jdete nahecovaný do tréninku, tak máte ze sebe dobrý pocit a když jdete do tréninku a jste takový, že se nechce dneska nic, ty vole, chci jenom ležet a půjdete na ten trénink, tak když z něj pak půjdete, budete mít zase mít ještě lepší pocit, než když tam jdete napumpovaný, takže tolik moje message pro tady ty videa k tomu dílu, je to teda asi všechno. Tohle vám vychází v pátek a teďka v neděli nás teda čeká další zápas v Českých Budějovicích. Doufám, že budete fandit. Děkuju vám samozřejmě všem, co jste se mnou na tady té cestě. Doufám, že někomu z vás to pomáhá třeba se nějak motivovat a odhodlat se k tomu začít taky něco dělat. Co ještě vlastně jsem chtěl na konci říct, tak teďka jsem udělal ne úplně ještě spolupráci, možná spolupráci s někým hodně velkým, známým, jak na YouTube, tak ve světě fitness a td. Takže mi teďka bude pomáhat s tréninkovým plánem, s jídelníčkem, budu mít všechno fakt nastavený tip-top přímo sobě na míru, takže během dalších dílů vzestupu už tady budou lítat i možná nějaký, ne úplně vyloženě recepty, ale budu vám je ukazovat jako co si vařím k jídlu, jak pravidelně jim, co jim, představíme si nový tréninkový plán. A pokud všechno dopadne tak, jak já bych si představoval, což samozřejmě není úplně 100%, musí to vyjít, ale jak já rád říkám, neskusíš, nevíš, zkusil jsem, uvidíme, teďka ještě se to řeší, zatím nemám odpověď, takže jakmile budu mít odpověď, tak se to třeba dozvíte na Instagramu, v Reelsku, nebo někam to hodím. A jinak v dalším díle vzestupu, další díl vzestupu už určitě budete vědět, jestli ta spolupráce vyšla nebo ne, nebo jestli budu jenom koučovaný na novej typ tréninkového plánu a jídelníčku. Bude to každopádně masakr, začnu mít i pravidelný spánkový režim, což je pro mě největší problém. Snažím se nějak korigovat, abych spal těch 8 hodin denně, ale ve všední dny chodím spát kolem 10, vstávám před 6 ráno, v 6 ráno a o víkendu chodím spát třeba ve 2, ale zase bych vstával třeba v 10 a to pro to tělo prostě není optimální, je potřeba mít nastavený ten režim od pondělí do neděle stejný, takže od pondělí do neděle třeba jít v 10 spát a v 6 stávat, takhle to mít od pondělí do neděle, takže i o víkendu v 10 spát a v 6 ráno vstávat, což pro ně bude nepředstavitelný, protože si třeba rád taky zahraju na PlayStationu, že jo, kdo by si nechtěl zahrát nový Kingdom Come 2, že jo, samozřejmě, ale většinou právě jak nehraju přes týden, tak si právě o víkendu dopřeju hraní třeba do 2 do rána a pak jdu spát do 10, což už teďka nebude, takže se budu muset fakt to nějak... Ježíš, jsou to jenom hry, ty vole, ale baví mě to, takže tohle pro mě bude trošku těžší, chodit o víkendu spát v 10 a hlavně o víkendu vstávat v 6 hodin ráno. Ale jak říkám, tohle to je vzestup a je potřeba pro to něco udělat a hlavně pro to něco obětovat, takže
Jo, s novým tréninkovým plánem a vším to teďka bude ještě větší masakr pro mě. Já si myslím, že po té dlouhé cestě, co jsem si to tak nějak dělal podle sebe a postupně jsem to nějak jako se stupňoval a snažil jsem se navodit nějaký režimy pravidelný, tak si myslím, že už je čas udělat ten krok dál a už mít fakt ten tvrdý, pořádný, pravidelný režim. Myslím si, že už je na to čas, takže do toho vlítnu. V příštím díle Vzestupu se asi už dozvíte, jak to probíhá, jak to zvládám, protože si myslím, že teďka od pondělí už to začne. Bude to mazec, já se na vás teda těším u dalšího dílu Vzestupu, co přesně v něm bude, nechme se překvapit, kdy vyjde, nechme se překvapit, třeba zase za týden, třeba za 2 týdny, teďka ten vyšel hned po týdnu, uvidíme jak na tom budu, jak to budu zvládat časově, kolik bude záběrů všeho atd. Takže jo, to je asi všechno, já vám děkuju, že jste se mnou na tady té cestě, doufám, že vás to motivuje a vidíme se brzy u dalšího dílu. Rugby zdar, ať to roste. Os!